Je to první kolo poháru České pošty, přijede sem druholigová Vlašim, takže samozřejmě asi víme, kdo bude favoritem toho utkání, ale je to první ostrý test pro nás před mistrovskýma zápasama, takže očekáváme hodně těžký utkání a si myslím, že už jaký máme indicie od trenéra, tak asi už bude hrát nějaká sestava, která by měla se stabilizovat do mistrovských utkání. Tím nechci říct, že jakoby nominace bude konečná, ale očekávám těžký utkání a samozřejmě chceme to utkání zvládnout co nejlépe, tím pádem postoupit do druhého kola. Utkání se bude hrát 28. července v 17 hodin tady na letním stadionu v Průhonech. Díky tomu, že na hřišti v Novoměstský není tráva ještě v úplně ideálním stavu a chceme ji samozřejmě pošetřit na první mistrovský domácí utkání. No tak včera jsem teprve až nastoupil od začátku, kdy jsem vlastně odehrál nějakých 80 minut. Jako docela to šlo, ale ještě do těch soubojů, jako kdy to je přes balón, to ještě není úplně ono, že ta noha není úplně pevná, ale snad by to mohlo být co nejdřív už v pořádku. V zápase s Vlašimi nastoupíš? To si myslím, že zatím ještě ne, že ještě to není na to. Jak pokračují studia? No studia dobrý, ukončil jsem druhý ročník v Hradci, tak nastoupuju do třeťáku, tak uvidíme, snad to zdárně dokončím a budu bakalářem.